utkání bylo docela spíš bojovný než fotbalový, hlavně v prvním poločase to byl víc boj, než se hrál fotbal, v druhém poločase prakticky až do toho gólu na 2-1 domácích se nehrálo vůbec nic, bylo to jenom od vápna k vápnu. Pak se ta situace trošičku změnila, prostřídali jsme tam hráče, vyrovnali jsme prakticky identickým gólem, co jsme dostali od domácích a v závěru už to bylo vabank, tam jsme mohli dostat gól a dát dva góly. Bohužel je to jenom remíza, která spíš nahrává Admiře. Pro nás je to bod z venkovního utkání a uvidíme, na co nám bude stačit. Tak z mého pohledu to utkání bylo velice nervózní, nám se úplně nevyvedlo. První branka padla po hodně velké chybě, no a málem ještě na konci jsme prohráli, málem teda po chybě brankáře, takže bohužel naši hráči dneska byli víc nervózní, než na co jsme byli poslední dobou zvyklí. Tak myslím, že je škoda, že v první půli jsme nepředváděli stejný výkon jako v té druhé. Posledních 7 zápasů jsme se snažili hrát po zemi kombinačně. Teď nám vyhovovalo velké hřiště, zase jsme se vrátili sem, je to něco menší. Bohužel hráli jsme nervózně, hlavně ten začátek, zezadu nevycházela nám kombinace, hráli jsme dlouhý nakopávaný balóny, přitom my poslední dobou kombinační tým, pro nás je lepší hrát po lajnách, zatahovat to, co se nám první půl nepodařilo ani jednou. Naštěstí jsme dali hezký gól, oni nám vrátili ten samej. Druhou půli, myslím, že kdybychom předváděli to samý 90 minut, mohlo to být jiný. Ale jak se říká, dostali jsme doma dva góly, měli jsme jich dát 5 a nebylo o čem. Bohužel dáváme málo gólů doma. Jako si asi dáš, tak musím asi říct, že trenér měl šťastnou ruku, naštěstí se povedlo tam dát branku, bylo to, dá se říct, stejně jak přeskupil, jak u soupeře taky hlavou. Bylo to taky trošku o štěstí, ale naštěstí tam padlo a vezme, myslím, důležitý bod zvenku. Tak já si myslím, že ty oba dva ty góly padly po rohu a bylo to hodně, hodně bojovný zápas. A ten druhý gól, ten teda padl asi z 8 metrů, takže soupeř nám vrátil úplně stejnou minci, takže byly to pěkné branky. Je to pravda, zejména ty druhý góly byly jak přes kopírák a krásný góly do vlastně podbřevno. Já bych neřekl, že ty první góly byly stejný, já si připisuju svůj podíl na tom prvním gólu, co dali Štěrboholi. Musím říct, že mě nachytal na švestkách šikovnou střelou, já jsem čekal spíš centr a už jsem se pohnul a pak už jsem se nestačil vrátit. Zatímco u domácích ten první gól byl po dvojnásobní chybě vlastně hráčů v poli, no, tam už to měl brankář těžký. My jsme si ten náskok prohospodařili hlavně v začátku té jarní části, kde jsme se ještě z části z přípravy potýkali s mnoha zraněnýma. A my jsme prakticky až teprve pátý jarní kolo dokázali nastoupit v ideální sestavě, tak jak jsme ji celou zimu připravovali. Posily se nám zapojily až v té době, takže v podstatě ten náskok, který my jsme si prohospodařili, je zaviněný naším úzkým kádrem a tím, že my, pokud nám vypadnou 3-4 hráči ze sestavy, tak my nejsme schopni je nijak nahradit. Určitě, vlastně s vašima slova asi si nebudeme hlad, že tam nechceme postoupit, bavíme se o tom s klukama v kabině. Co vyhrávat, no? Co jiného? A já si myslím, že co se týká postupu, my jdem zápas od zápasu, tahle sezóna je specifická v tom, že dokážeme zápasy vyhrávat, to znamená, není nic extra se nezměnilo, to znamená, spíš ten rozdíl oproti ostatním sezónám je ten, že v závěru jsme schopni soupeře přehrát a získat 3 body. Pro Dubeč by to byl historický úspěch. Pro Dubeč dokonce už je historický úspěch i to, že o ten postup takhle dlouho hraje. Samozřejmě už bychom rádi, aby se nám podařil nejen útok jako na přebor, ale i ten postup. Samozřejmě teď situace je velice složitější, jako prostě velice složitá, protože jsme tam 3 na čele a my ty vzájemné utkání asi nebudeme mít nejlepší, jako, takže je to jedině, jestli ještě někdo bude chybovat. Jako, no. Teď je otázka, jestli se nám bude dařit tak, jako se nám dařilo teďka. Já jsem si svý přebrojový léta 10 let v Řeporích už odchytal, takže já jsem po této stránce už saturovaný. Já se starám v Dubči, vlastně teď hlavně o mládež a pomáhám spíš z té druhé strany. A to, že na mě padne ještě tolik zápasů v A třídě v situaci, kdy hrajeme o postup, tak je
takovou asi odměnou za celou tu kariéru a jsem za to rád samozřejmě, ale do přeboru už bych se necpal.